Plzni začali opravovat přes 100 let starou budovu tamního hlavního nádraží. Správa železnic vloží do rekonstrukce památky skoro 670 milionů korun. Práce mají trvat 2,5 roku. Na místě je Daniela Tunklová. Mají se, Danielo, cestující během té doby připravit na nějaká zásadní omezení? Veškeré práce tady budou probíhat za plného provozu, to znamená, že cestující opravdu musí počítat se změnami. Už teď je vidět za mnou, že přístup do horní části výpravní budovy je zamezen přes hlavní schodiště, to znamená, že na všechna nástupiště se dostanou lidé pouze skrze podchody. Hala potřebuje novou střechu, fasádu, okna, také rozvodové sítě. Do budoucna by tak měla být energeticky méně náročná. Restaurovat se bude i tady uvnitř, přestože před 10 lety se tu dělali nové omítky a fresky, jenže do budovy zatéká a tak jsou opět poničené. Co bude nového? Určitě eskalátory tady v této části schodiště, také bezbariérové toalety, no a k čekárně nahoře pak přibudou nové obchody a restaurace. Rekonstrukce navazuje na opravu podchodů, nástupišť a kolejišť a budou na ní dohlížet památkáři. Do konce roku tu bude probíhat restaurátorský průzkum, ty největší stavební práce pak začnou v lednu, no a hotovo by mělo být do konce roku 2023.